No, a ta strašná rostlina. Celý den zkomírá. Já nevím. Já jdu kupředu, ale vzadu je smrt. Tak jsem si prd. A objevil se škrt. To je to škrt. To je asi škrt. Tak jsem si prd. A čolíbrek. On na mě vrk. A já zase frk. Máme 4 hodiny. Do 4 hodiny. A ty naše plodiny jsou... Ty to točíš. To fotí, vole. On to fotí, nebo šrotí, nebo točí, nebo počí. Každopádně se z toho poblil, to je jasné. Kamile, Aha. to není nemilé. Takže nemá úplně. Ty nás tady točíš a močíš. Řekni, že nemočíš. Močíme všichni. Všichni jdeme na tu místu a tam uděláme svou potřebu. Musíte dělat dole, víš? A nebo já nebudu. No, a jdu. Aha. No, naopak Má potřeba byla už vykonána.